Ahoj, vítejte pod víkem. V tomto videu se naučíme hrát hru Zákon ulice, která je určená přesně pro dva hráče s doporučeným věkem 10 plus a herní doba by nám měla zabrat nějakých 15 minut. Jedná se o hru, ve které se snažíme získat nadvládu v Hobokenu, části New Jersey, v roce 1954, s tím, že každý hráč je jeden ze zločineckých bosů, který se snaží získat do svého vlivu osoby či místa, tak, aby právě ovládl celý hoboken. Ve hře budeme buďto vykládat karty do takové řady vlivu, anebo z ní budeme získávat právě jednotlivé osoby či místa. No a hráč, který na konci hry bude mít převahu u jednotlivých osob, a nebo ovládne všechny místa v hobokenu, tak se stane vítězem hry. Ale jdeme se na to podívat pěkně od začátku. Na začátku hry rozdáme přehledové karty a podle nich zároveň určíme, který hráč bude hrát za jakou barvu gengu. Následně vezmeme žeton gengu a podle toho, jaká strana padne, tak žeton určí, který hráč bude začínajícím hráčem na začátku hry. Poté vezmeme zbylý balík hracích karet. Všechny je pořádně promícháme a z, tohoto, z toho balíčku tři karty odděláme do krabice. Tyhle karty nebudou už ve hře potřeba a nikdo se nesmí podívat na to, které byly odstraněny ze hry. Ze zbylých karet nám vznikl dobírací balíček. Z tohoto dobíracího balíčku každému hráči dáme na začátku každého kola pět karet. Na začátku hry také vyložíme dvě karty. Doprostřed stolu, čímž započneme, právě řadu. Před tuto řadu dáme dobírací balíček. Ono v průběhu jednotlivých kol se z něho dobírat nebude, ale v podstatě nám bude určovat, kde je začátek řady a tudíž kde je konec řady, protože to důležité bude. No a tím máme celou hru připravenou. Samotná hra se hraje na čtyři kola, tedy v případě, že do té doby žádný z hráčů nevyhraje. No a pokud se dohraje celé čtvrté kolo až do konce, v takovém případě se spočítají body vlivu u jednotlivých hráčů a ten, který bude mít bodů nejvíc, ten vyhraje. Každé kolo začíná hráč, který má žeton gengu. Podívá se na své karty a v jednom kole každý hráč musí odehrát přesně 6 akcí. A to v přesném poměru pětkrát zahrát kartu a jednou si vzít karty. Což znamená, že v průběhu každého kola odehráme všech pět karet, které jsme dostali, a získáme až pět karet z téhle z té řady. V tazích se hráči postupně střídají. No a hráč, který je na řadě, nyní začínáme, takže ten s Gengu, může tedy vyložit jednu ze svých karet. No a tím předá aktivitu svému protihráči. Protihráč zase může zahrát jednu ze svých pěti karet. Případně by mohl i brát karty, ale na to se podíváme ještě za chviličku. No a zase hrajeme my. Takže zase můžeme zahrát jednu kartu a tím hraje další hráč. Ono teďka, když bychom získali vlastně karty, tak nezískáme nic moc výhodného, protože tyhle ty záporné karty z rady nejsou úplně dobré mít na ruce. Teda ve svém vlivu. Ale ono, jednou se jich asi někdo stejně ročká. Každopádně každý hráč vlastně doufá, že to nevíde na něho. Což znamená, že ani náš soupeř si tyhle ty karty úplně vzít nechce a zahraje zase jednu kartu. Tak, no a my tady zahrajeme budovu, což je poměrně lákové, protože tyhle ty budovy jsou někde ve hře přesně tři a hráč, který získá vliv nad všemi třemi budovami, okamžitě vyhrává. Nemusí se ani dohrávat celé kolo, ale jakmile právě akcí zisk karet získá poslední třetí kartu a tedy všechny tři karty budou u jednoho hráče, ten okamžitě vyhraje. To se našemu protihráči líbí a tak zahraje druhý typ akce. Braní pěti posledních karet z řady. Což znamená, že takhle tak druhý typ akce je, že si vezme tuhle tu pětici, i když tam má nějaké ty záporné, karty si před sebou rozstřídí na jednotlivé typy. No a jsme na řadě zase my. Takže dáme kartu. Náš soupeř teď už nemůže hrát nic jiného, než dávat karty. A v tomto tahu musí všechny karty stejně vyložit, takže nás nic jiného už vlastně nečeká. No a jelikož vidíme, že nás čeká další minusová karta, tak se nám to úplně vlastně nelíbí nabírat ty minusové a řekneme si, že teda dobrá, že teďka ty karty vezmeme. Můžeme brát karty i v okamžiku, kdy tu není ani pět karet, ale v tom případě vlastně jich získáme méně, než bychom potenciálně mohli a vlastně se tím tak trošku ochudíme o to, co jsme mohli získat, ale mohlo to být taky, jako že jsme mohli získat tady nějakou další horší. Takže dá se zahrát braní pěti karet i v okamžiku, kdy tam není pět karet. Nedá se nicméně tahle akce zahrát v okamžiku, kdy tu není žádná karta. Tak, protože v každém kole musí každý hráč zahrát přesně jedenkrát braní karet a pětkrát odehrání karty, tak teď už v podstatě hráči nedělají nic jiného, než že odehrají své karty, a tím skončí kolo. Na konci kola, tedy kdy každý hráč odehrál přesně 6 akcí, se vezme žeton gangů, otočí se a dá se soupeři, což znamená, že v dalším kole bude začínat náš soupeř. Zase každý z hráčů dostane pětici nových karet a může začít nové kolo. Takže zase každý hráč má... Od 6 akcí, z toho pětkrát zahrát kartu a jednou získat karty. A to je celé. Hra může skončit dvěmi způsoby. První způsob je, že by se jednou hráči podařilo během hry získat všechny tři budovy, v takovém případě by okamžitě vyhrál. Pokud se to však nestane, a budovy si mezi sebe nějak rozdělíme, anebo se stane, že budova nebo budovy budou v těch třech odhozených kartách, které se na začátku hry odhazují. Pak tuto podmínku nemůže nikdo splnit a určitě se odehrají čtyři celá kola. Na konci čtvrtého kola už nemáme žádnou dobírací hromádku. Všechny karty byly ve hře použity. Řada, která zbyla uprostřed, tak ta nás nezajímá. Tu můžeme dát rovnou pryč a už ji potřebovat nebudeme. No a teď se spočítá, jaký má kdo vliv. U vlivu nás nezajímají budovy. Ty jsou tam pouze v případě, že právě někdo získá všechny tři, vyhraje, pokud ne, tak do závěrečného skórování se nepočítají. Ale teďka budeme počítat nadvládu nad jednotlivými typy karet. Takže vezmeme pětky, tady máme jednu pětku, soupeř má tři, takže má nadvládu nad pětkama a má tedy za ně pět bodů. My nemáme žádnou. U šestek to bude dost podobné, tady my máme jenom jednu, takže body za ně nemáme soupeř má čtyři šestky, takže bude mít šest bodů za šestky, pět bodů za pětky. U sedmiček máme my nadvládu, 4 ku jedné, takže soupeř za ně nic nezíská. Osmičky máme v remíze, čtyři čtyři, takže za ně nezíská body nikdo. No a pak se nám ještě započítají body, tady za bonusové a záporné karty, to jsou ty s pluskama a s mínuskama. Tak, já jsem to teďka všechno udělal takhle bokem, ale úplně to ještě nezatracujte, nezamíchávajte ty své karty, protože i ty, které neskorujete, tak budou při skórování přece jenom potřeba. Protože, kromě toho, že získáváme body za nadvládu jednotlivých sekcí, tak získáváme body i za kompletní sady, čtveřic karet. No a za každou takovou čtveřici, kterou můžeme vytvořit, takže pětku, šestku, sedmičku a osmičku, získáme ještě pět bodů navíc. Takže my můžeme udělat jednu takovou sadu, protože jsme měli jednu pětku, jednou šestku, ostatních máme sice víc, ale tyhle čtveřice musí být opravdu rozmanité všema čtyřma barvama. No a soupeři na tom stejně, protože sedmičku má jenom jednu, takže zvládne udělat také jenom jednu sadu. Tady čtveřic. No a den to teda spočítat. My jsme měli 7 bodů plus 5 za jednu sadu, to je 12 a přičteme k tomu tady naše plusy a minusy, to je 10 8 5 plus 3 je 8 12 15 17. Takže my máme 17 bodů. Soupeř měl nad vládu nad šestkama a nad pětkama. Za to má 11 bodů. Sadu má jednu, to je 16 bodů. No a pak tady plusy, to je 20 a minusy 15. Takže to máme 15, 17. No a hráč, který má více bodů, ten se stává vítězem. V případě, že by byla zhoda na počet bodů, vyhrává hráč, který měl nadvládu nad osmičkama. Jenže tady byla remíza, takže to se nás netýká. V tom případě se podíváme na sedmičky. Když by i u sedmiček byla remíza, tak na šestky, takhle postupně budeme klesat. A který hráč by měl nadvládu právě nad kterým, tak ten by vyhrál. No a to je celá hra, Zákon ulice. Pokud jste dokoukali až sem, nemusíte číst pravidla a můžete se rovnou dát do hraní. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte pod víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!